Tak samozřejmě jsem zklamaný z výsledku, protože v utkání jsme šli do vedení. Ve druhém poločase jsme měli možnost to vedení pojistit, bohužel se to nestalo a soupeři jsme vytvořili dvě standardní situace, když před zápasem jsem hráčem upozorňoval, že mužstvo Vršovic je silný ve standardních situacích, že vychází z dobře organizované obrany a jediný, čím nám může hrozit, jsou standardní situace a bohužel to jsme v závěru nezvládli a díky tomu jsme prohráli. Myslím si, že to nebylo moc kvalitní utkání, co se týče fotbalu. Samozřejmě velký nepřítel toho fotbalu dneska byl silný vítr, ale pro obě mužstva to bylo stejný. První půle bych řekl, že první čtvrthodiny jsme měli dvě, řekl bych, 100% šance, které jsme nevyužili. Soupeř měl jednu, takže ten poločas se lámal tak nějak na 0-0, i ta hra tomu odpovídala. Bohužel jsme ale v první poločase ještě před koncem poločasu dostali gól, takže jsme šli z 1-0 s prohrou do druhé půle. Ale v kabině jsme si řekli pár věcí a druhá půle už z naší strany byla lepší. V začátku těch prvních 10 minut ještě to nebylo to pravý, nebo ono, kdy jsme ještě víc chtěli do soubojů, víc jsme chtěli do důrazu. Nakonec se pak povedla dvě střídání a ty si myslím, že ty trošku hru oživily a nakonec po dvou vydařených standardních situacích jsme dali dva góly. Tak první půli jsme nehráli to, co jsme chtěli, nedrželi jsme vůbec balón. Říkali jsme si, že nebudeme hrát dlouhý balony, protože to počasí dneska bylo špatný, takže víc se zastalo ve vzduchu. Bohužel se nám to nedařilo, možná první 10 minut jsme chvíli trošku hráli, ale druhou část první půle vlastně nás začali přehrávat a my jsme dostali vlastně gól ze standardky, ale z centru, přitom jsme vlastně vysokým ústvo dáváme my góly z hlav a no pak jsme samozřejmě museli druhou půli na to zareagovat, tak jsme si řekli, že prostě nemáme už co ztratit, ale že se musíme začít přihrávat a se zlepšilo a vlastně dali jsme goly ze dvou standardek, což je vlastně naše dominanta. No, tak utkání se mi hodnotí velice těžce, vzhledem tomu, že jsme vedli 1-0 a vlastně jsme si to prohráli svým nedůrazem, malým vápně ke konci zápasu. Myslím, že spíš rozhodli nepokrytý dvě standardky a tam nějak moc extra víc šancí na obou stranách nebylo. To bylo ještě zase vlastně 0-1, jestli se nepletu, tak jsem tam měl šanci vlastně taky ze standardky, tak jsem se tam natlačil na přední tyč, byl jsem tam s obráncem souboj, jaká jsem se tam nedostal tělem, jenom nohou a přestřel jsem ránu, no, to mohl být taky důležitý moment, naštěstí jsme to zvládli, no. V první půli jsme si plnili to, co nám řekl trenér, těžili jsme z toho, dali jsme gól a v druhé půli jsme si řekli, že nebudeme faulovat, dvakrát jsme faulovali a dvakrát jsme dostali gól, takže je to těžký, no. Ten druhý gol jsme dali ze standardky, tuším, že z pravé strany. Uhlíř zahrával centrovaný balón a nějak z krumáží to přede mnou ještě někdo tečoval, já jsem akorát prodlužoval za sebe do brány. No. Já si říct, že to byl v podstatě šťastný gol, ale ještě, že to tam padlo a vytěžili jsme 2-1. Tak z mýho pohledu musím přiznat, že v prvním poločase jsme měli štěstí při těch šancích hostů, ale vzhledem k tomu, že jsme potom trošku přebrali iniciativu, měli jsme vyzdržení míč a šli jsme do vedení, tak samozřejmě jsem zklamaný z toho výsledku, ale na druhou stranu Vršovice byly silný ve standardních situacích, byli jsme na to připravení a bohužel jsme to nezvládli a proto jsme bez bodu. No. Asi utkání by slušela remíza. Ale samozřejmě jsme za 3 body rádi a jdeme zase dál do dalšího zápasu.